Takže ahoj dámy a pánové, vítejte u třetího partu mého let's play na Amnézi. Budeme se bát hodně. Tak jdeme hrát, vůbec nebudeme zdržovat žádným zbytečným tlacháním a hned otevřeme skříň. Nic zajímavého. A tady pěkný obrázek, to vypadá, že jo, to bude asi Ježíš. Jak mu tam nosí všichni ty papaláši, mu tam nosí dary různý. Klíč, no ale... A papír! Uzavření věného sklípku. Wilhelm a ta jeho hloupá hluza ohrožuje můj výzkum neuváženým nakládáním s lidskými subjekty. Opakuje se to pořád dokola a už mi dochází trpělivost. Místní Foyt bedlivě dohlíží na lesy a zabíjí mé služebníky. Je jen otázkou času, než se dostane na stopu, která ho dovede až k Brennenburgu. Musím Wilhelma a jeho lidi zdržet pod zámek, abych se vyhnul nepříjemnému zájmu místních. Dokud se z Čeřené vody neuklidní, nevytáhnu ze sklípku paty. Buď Foytovi lidé nakonec odtáhnou z okolí, nebo Wilhelmova čelátka vyhladoví. Je mi jedno, co se stane dřív, ať si ti hlupáci v podzemí třeba schní. Možná... No, to je jedno. A tak mě to zajímá, takže si to dočtu, kouknem se do deníčku. Jo, možná bych jim mohl nabídnout nějaké to víno, jestli způsobem by to vyřešilo oba mé problémy. Jo, aha, takže to bylo všechno. Takže uzavřeme deníček. Ještě tady to projedu. Tady nic není. Tady taky není nic moc zajímavého. Takže přece jenom nám nezbývá nic jiného, než sebrat ten klíč. Jaj! Co to bylo za zvuk? Ty krávo! Tak jo. A teď mám bobky jak svině. To jsem to sotva začal hrát. A kde byl ten pitomej vinný sklípek? A do prdele. Zrovna teď nám musí zasnout lucerna, no. Výborně, takže jdeme pod mě. Jaj! Já to viděl, co to bylo? Hej, tam já nejdu. Já se kouknu, jak je na tom zdravotně. Mírná bolest hlavy a cítí se dobře. No to já už bych se na jeho místě dávno asi, já nevím. Prostě střelil bych se do hlavy. Jaj! Můj bože, co to je? Nechci ven! No, výborný, no. Takže to bude asi ten zombík, o kterém se zmínil uživatel Tomik.cz na Skypeu. Jo, tady to máš, kámo, bojím se jak svině. Tady na mě někde bafne a já nemám lucernu. Oh, to bude v prdeli. Mami! Výborně. Slyším ho tady vrčet. Ale kde pak je? Pryč odsaď, rychle. Jdeme do vstupní haly. Jaj, ale ten zmetek je tady! Co se stalo? Hlavě ti buší a ruce se ti třesou.
Jaj! Fuj! Teď jsem se lék. Ale jak? Co to mělo být, sakra? No ale tak jako tak. Máme klíč od vinného sklípku. Jestli to nebylo tohle. Ne, to je palírna. Kde byl ten vinný sklípek? Jestli to nebylo tohle, to je takový sklípek. Jo, vinný sklípek. Já jenom doufám, že toho zombíka jsme nechali tam někde za sebou, v té místnosti. Já něco mu tady na... Tak, já ty dveře chci odemknout, ale... No. A jdeme. Nejhorší je, že já nemám olejíček do té lampičky, takže si asi moc neposvítíme. No a je tady tma. Což vůbec není dobrý. Jo. Tak vidíte, jak se nám úplně třese obraz. Jen se bojí strašně. Máme zase další vzpomínky. Jo, takže já tomu teď budu muset říkat vzpomínky, protože někomu se nelíbilo, že tomu říkám halušky. I když to halušky jsou v podstatě. Přece jenom, co si budem nalhávat, ale kdo takovýmhle způsobem vzpomíná. What? Co to je? No, tak jsme se skončili. Rychlejší, než jsme začali. Jaj, setýlko, díky bohu. No jo, ale já vůbec nedostal šanci vlastně prozkoumat to na druhé straně, to kdybych věděl, tak to tam prozkoumám. Přesadlo, To je mi tady platný. Moment. Jo, koukejte na to. Máme úplně plný olej v lampičce. Jaj, tak to je dobrý. Tak to je hodně nice. Akorát, že teď tu jsme uvězněni. A už asi nikdy se nedostaneme ven, hele. Je nějaká... Zatlačit na objekt lze tak, že podrží současně LTM a pravou klávesu B. Tlač! A teď ty! Proč mám takový hnusný pocit, že za těma dveřma bude něco hnusného? Jo. Nejhorší na tom je, že prostě v téhle hře se nedá bojovat, že tady je vlastně jediná možnost, jak přežít, je utíkat a schovávat se. Tady zavřu. Takže o to je ta hra strašidelnější, když víte, že prostě, když na vás, že na vás bavne nějaký parchant, že ho nemůžete odprásknout.
Kdybych aspoň potkal nějaký lidi. Jenže to ne, na to je ta hra moc noble. Abych tady potkal nějaký lidi. Další halušky? Co to je? Svým způsobem mě zajímá, co za těma dveřma. Jaj. Jsou tady jenom roztrhaný kousky těl. Nic special. Je tady spousta krve, se podívám, kolik mám toho olejíčku, jo, pořád stačí. Moment, tady jsem něco zahlíd. Jo, nic, to nic není. Já i další pitomí halušky. My God, Wilhelm, do something! Accept it. We're not getting out of here. How can you say that? Alexander, you piece of shit! Let us out of here! Takže jak jste mohli vidět, nebo slyšet, ten Alexander, teda ne Alexander, Wilhelm, je vlastně zabil nějakým takým, že jim dal asi nějaký otrávený víno, či něco. Klučevka královská. Jmenuji se Wilhelm a pocházím z rodu Gerichů. Toto jsou má poslední slova, moje doznání a poslední vůle. Před 2 lety mě baron Alexander pozval na svůj hrad Brandenburg, stejně jako i jiné pány. I mě zmáhala zvědavost, kladl jsem si otázku, co ode mě člen řádu Černého orla. A tak jsem pozvání přijal, baron se choval velmi žádosky a předložil mi vstřícnou nabídku. Až mnohem později jsem pochopil, že povaha smlouvy je nečestná. Pravý důvod, proč se vybral zrovna mě, spočíval v mých nerozvážnostech z dob minulých, nikoli v zásluhách, které jsem si vydobil ve službě u vojska. Nutil mě, abych pro jeho vědecké rozmary unášel zdravé lidi, bez otázek a bez reptání. Na oplátku se zavázal, že se za mou osobu přimluví na královském dvoře, čímž by vylepšil mou pověst mezi urozenou smetánkou. Rád bych dodal, že jsem toto rozhodnutí dlouho zvažoval, ale nechci lhát. Velmi rychle a bez zábran jsem ten návrh přijal. Od té doby jsem na Brandenburg přivážel muže, ženy a děti. Jejich počet už si nepamatuji, ale bylo jich opravdu mnoho, snad 100. A o nikom z nich už nikdy nikdo neslyšel. Dnes baron mě a moje muže pozval do vinného sklípku, abychom naše společné dílo oslavili. Tak jsme se stupovali po schodech dolů. Tušil jsem něco nekalého, ale on velmi naléhal, že konečně otevře své dobré víno a dá si s námi přípitek. Víno chutnalo výborně a moji čeledíni pili naprosto bez zábran. Alkohol rozproudil nejen dobrou náladu, ale také otupil naši ostražitost. Od té chvíle se začal odvíjet trest za naše hříchy. Baron nás zamkl a nechal nás hladovět. Odpusťte mi moje činy. Byl jsem slabý a propadl jsem baronovým ďábelským způsobům. Slyším, jak mý muž je zvou bolestí. Kosti v jejich tělech jim provodávají kůži. Padají na zem a nemají sílu stát. Cítím, že se moje vnitřnosti spírají svému bohem danému účelu. Dlouho už nevydržím. Z očí se mi začala valit krev. Už ne. Jo, opravdu zajímavý příběh. Takže jak jste mohli vidět, nezabili Wilhelma. Alexander byl ten vrah. Jo, takže jsem si to poplet. Se podívám, kolik zbývá olejíčku. Moment, tady nic není. Ale tady jsou nějaký dvířka. A tady taky. V případě, že je na blízku nepřítel,
Držte mu z dohledu a využívej temné kouty jako své ukryty. Tam někdo je? What? Takže máme pár řezných ran a pomoženin. Teď nám píšou, že zdraví. Hej, kde je ten nepřítel? Já ho chci vidět. Ty... něco. Tady je to tak strašně zamotaný. Jo, je tady strašně jakože... Je tady prostě hodně místností, já se tady v tom nevyznám. V tom labirintu chodeb. Cut. Jo, tady těma dveřma, do těch jsme mohli jít. Takže my to tady vlastně celý obejdeme. Co pak je to tady? Jaj. Aury pigment. Tak to já se podívám, co to je. Nádoba s aury pigmentem. A lučavka královská a kalamín, jo. No to z toho asi umíchám. Vůbec se mi nelíbí, že slyším kroky. Ty bych asi slyšet neměl. Fuj, teď mi úplně projel mráz po zádech. Jaj! What the fuck? No, fuj, viděli jste to, co to bylo? Jaj! Tak si dáme tenhle ten lék. No. A cítíme se opět dobře. No viděli jste toho zmetka? To byl zmetek. Největší. Já si zapálím svíčku. Teď se něco stane. Jo. Zavřeli se nám dveře. Já se vracím zpátky, já tady už nechci být ani minutu. Takže se vracíme do vstupní haly a tam to už ukončím, protože já na to nemám nervy. Tak až za chvíli, až skončí tyhle halušky. Aha, to asi znamená, že už jsme vlastně tuto část dodělali, protože tady vyrostla ta biomasa stejně jako tam, v té místnosti. No, každopádně, tady se s váma rozloučím a budu se na vás těšit u dalšího partu plného strachu a beznaděje u amnézie, takže ahoj.